Čau lidi, já jsem Ševa z Rádia Junior. Čus. Zdar. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Pánové, prosím vás, tak se uklidníme. Nekoukej se na to. Ty, proč se díváš na mě, já to jako nebyl, ne? Připadá ti snad, že nejsem v pohodě. Promiňte mi tu opovážlivost. Nebojte, i na vás se dneska dostane. Tak si malé, to bude fakt těžký. Asi jste pochopili, že dnešním tématem bude sportování. Jo, sportování je super, ale ještě lepší jsou rozhovory se sportovcema. Teda, jako rozhovory, no. Někdy jsou to spíš pohovory. No, dívejte se dál. Dobré odpoledne, vážení diváci, vítejte u sportovního speciálu, ve kterém jsme se zeptali tří sportovců na tři otázky. A tady jsou. Dobrý den, jak vidíte svoje dnešní šance? Tak jako šance, no, jako šance my máme, my budeme hrát fotbal, že jak umíme, ale to už jako Karla bolí noha, ještě z minule už, takže jako šance my máme, ale Karla bolí noha, takže šance máme. Tak určitě no, my by se o to chceme dneska hodně porvat, musíme hrát hlavně hodně dopředu, ať vpředu je brána a musíme taky bránit, takže musíme být prostě na ledě a musíme být úplně všude. Dopředu, všude. Pane reportére, dovolte mi na úvod říct, že můj dnešní protihráč je opravdu ze světové špičky, takže lehké to rozhodně nebude. My jsme ovšem s trenérem ad hoc vypracovali takovou menší marginální SWOT analýzu, kterou tady mám před sebou. Vyplynula z ní taková konkluze. Dávat si větší pozor na forehandy, po nichž následuje takový nečekaný backhandový úder na druhou stranu. No a této strategie se budeme držet, tu budeme implementovat. Po první části zápasu má váš protihráč jasně navrh. Kde vidíte ten největší problém? No tak jako navrh, no tak jako, jste to viděli, tyjo, fanda, ten jsem běhal na přihrávku, při se hřiště utíkal, co to dalo? A jak jsem si byl takový ten, jak se jmenuje, ten Rolando, nebo jak se jmenuje? Jo, a normálně mu tam dal nožičku, no, a ten se skutálil jak pítel v řechu, že jo? No a je na nožičkách, je v nemocnici, jo, a navíc jako Karla bolí noha, že jo? A já co vám upovídá, už se my se vykládáme prostě 15 minut a mě už to bolí v krku, to je 15 stupňů ve stínu, že jo? Takže Karla bolí noha, jako. Tak určitě no, jako problém to, ale oni s náma hrajou takovou šarádu, takže my nesmíme zapomínat ten tempo prostě dopředu, hlavně na bránu, pač dát gól, to je smysl jakoby té hry, ale nesmíme zapomínat i bránit, jo, no. Dopředu bránit, nesmíme teda takhle křídla, nesmíme nechat neobsazený, takže musíme hodně dopředu, dozadu, doleva a do ostatních stran, ale pardon, jaká byla otázka? Bohužel fundamentální problém je servis. Protivník totiž výtečně kontruje forehand a returnuje backhand. Tím pádem my nyní učiníme obligátní invenční revizi naší strategie a budeme doufat v satisfakci. Ještě mi dovolte jednu otázku. Jaké jsou vaše pocity bezprostředně po zápase? No tak jako pocití, no jako tak neříkejte mi, že tohle bylo jako fair play, pak já si budu stěžovat na asociaci fotbalistů, jako jestli teda, jo, existuje, ale jako, vem si ho, fanda, ten je v nemocnici, jo, Karel, ten má obě nohy v kipsu a já jak tady pořád kávo s ním a běhám po říšťu jak střelené, tak já by, no, prostě jako bolí mě v krku, jo, takže co ti řeknu, jo, prostě pocity jsou jako fakt blbé, no a ještě něco ti řeknu, tady černý na bílým ty reportáře, že jako, že prostě příště to bude bez nás, příště prostě nehrajeme a dělej si tady reportáže prostě s kým chceš, prostě ne. Tak určitě no, tak jako ty pocity jsou no, pocity jednoznačně jsou a my jsme se shodli s klukem v kabině, že jako oni hráli hodně a my jsme hráli málo no, takže ty pocity jsou. Nejprve bych rád poděkoval svým fanouškům, jste skvělí, že jste přišli mě podpořit. Nerad bych měl pateticky, ale rád bych poblahopřál svému protivníkovi a ne sláva vítězům a čest poraženým a já věřím, že tu čest jsem si dnes skutečně vydobil. Děkuji. Nepřehnal jsem to trochu. Lidi, já doufám, že jste pochopili, že jsem to záměrně trochu nafukoval. Co je, jsem chtěl, aby to bylo trošku názorný, ne? Tady už člověk ani nemůže tvořit umění. Popravdě se sportovcům ani moc nedivím, že občas vypustí z pusy něco, co vůbec nedává smysl. Teda ani jim samotným. Si představte, že se běhnete z hřiště a dostanete od reportéra nějakou hrozně inteligentní otázku, jako třeba dobrý den, tak jaký z toho máte pocit?
Kdyby odpovídali sportovci pravdivě, řekli by něco jako: hej kámo, jsem fakt unavený, bolí mě nohy, těším se do sprchy. Nebo něco podobného. Nicméně o bílém sportu neboli tenise všeobecně známo, že ho hrají hlavně gentlemani, kteří vždy vědí, jak správně s grácí reagovat. A za to jim vážení tleskám! Tak snad zatleskáme všichni, ne, ale... Jo, super! A Ševo, kam ty jako chodíš na tady sport témata? Přátelé, vymýšlíme společně na rádiu Junior, takže pokud máte rádi nejrůznější šílenosti, zajímavosti a nesmyslnosti, tak určitě si nalaďte www.radiojunior.cz. Mějte se super a sportu čus! Nebo jak se to říká?